Dobré ráno, je pátek, 9 ráno, Tomíček se zase opět hraje s vysavačem, já už jsem to tady stačila zase opět uklidit všechny hračky na místo, všude jsem povysála celým peráčku, vyndala jsem zatím koše, který jsem připravila sem, protože za chvilku půjdu ven, tak to rovnou vyhodím, tady je Tomíček, se hraje, želvička ještě nesvítí, za chvilku ji zapnu, všude jsem se to snažila nějakým způsobem uklidit. Pračka se pere, sušička nesuší zatím, všechno je to tady ready. Jediný co, tak je bordel tady vlastně v koupelně, protože mám v plánu si ještě dneska zkusit vydeplovat tohle. Já jsem vám neřekla výsledek, ale ono to fakt funguje. Jako na třísla samozřejmě nechávají mi tam takový ty černý tečky. Takže na léto asi bude nejlepší prostě třísla vždycky vzít voskem. Takže to nechám na kosmetičce mojí. Ale jinak jako zkoušela jsem si nohy jako kousek dole a je to úplně zázrak. Sice nepoužívám tady ten tu špachtli na to, abych ty chloupky jako by dala pryč. Nanáším to tím oblím a tady tím si to nedělám. Dala jsem se normální houbičku a tou drsnou prostě opatrně to dávám pryč a je to úplně krásně. Takže houky, 34 korun v DM-ku, myslím si, že dobrý kauf. Tady ten spray na vlasy, parfém, tak to jsem taky vyzkoušela, moc krásně voní. A takhle vypadá, prosím pěkně, ta řasenka na ty vlasy. Jak jsem vám tenkrát říkala, že vlastně ono vám to udělá ty krásnější vlásky, prostě taky ty uhlazenější. Když si dáváte třeba nějaký culík nebo něco a potřebujete, že jo, to mít hezky jako urovnaný, takový to lesklý, aby to nepadlo, že to je mastný, ale že to je prostě uhlazený, tak tohle je fakt to. Já jsem si vzala, byla poslední, takže do zásoby. A zahájuju dnešní vlog. Jo, ještě potřebuju potom vyprat jednu pračku, protože tam potřebuju dát tohle sto, ještě v koši něco mám, v ložnici, to je ustlený, prostě rádoby, že jo. Jediný, co se mi ráno stalo je, že vlastně Tomísek spinkal s tatínkem tady a já jsem za ním přišla, dala jsem mu flašku mlíka a totálně to vyblil. A zvracel i potom ještě v obejváku, takže tohle sto musím teďka ještě předlíknout, taky potom hodit ještě do pračky. V pračce teďka je momentálně Tomíkovo oblečení, který prostě už skoro nemá co na sebe. Tady jsou naše zásoby pití. Myslela jsem si, že bude léto, že se bude pít ve velkém, ale zatím to moc neubejvá, protože tím, že mám i jaké to, že jo, takže moc tady těch věcí pít nemůžu. Tady také máme vody, krušovice, tady máme náš pro děti kaprisone, různý pitička, birely nebo ochucený piva, velká zásoba nutrilonu a kuchyňských utěrek. Já jsem se strašně moc právě těšila, až budu mít barák, že budu moc kupovat ve velkém, protože miluji, když je třeba sleva, tak toho koupit strašně moc. To znamená třeba olej, když normálně stojí 60 korun a najdu ho za 25, tak chci prostě vzít třeba, já nevím, 12 olejů. A takhle v paneláku to prostě nebylo možný. A mým snem bylo si postavit barák a mít tam vlastně jakoby špajs, takovej ten tu špizírnu, jak se tam říká, kde vlastně přijdu a měla bych tam prostě regály a byla bych jako v obchodě. Bylo by tam prostě třeba 15 stupňů, 18 stupňů na ty potraviny akorát a prostě bylo by tam všechno od zavařenin, který já si udělám, po vlastně tady ty věci, brambory, cibule, ve velkým ty obrovský pytle, hodně mlík a tak, že prostě já bych tam chodila jako do obchodu. Když mě něco prostě jako by bude chybět tady v kuchyni, že tam půjdu. Jenomže barák se nepostavil, koupili jsme hotový a tady prostě na to místo není, takže už se těším, až si vezmeme nějaký zahradní dům nebo něco, kde se tohle všechno dá, samozřejmě zateplený, aby tam nebylo horko v létě a zase úplná zima, že jo, mráz v zimě, tak si tam prostě udělám regálky. Manžel na jedné straně bude mít nářadí, já na druhé straně jídlo. No i když nevím, jak s myšema a tak, no. A tak to máte i v baráku. Každopádně, myslím si, že tohle není naše poslední štace a my nebudeme v tomhle domě na věky. Myslím si, že tady vydržíme tak 5, 6, možná 7 let, když to přežiju maximálně. Potom si stejně postavíme dům podle svýho, protože chybíme hrozně šatna. Opravdu chci otevřenou šatnu, takovou tu prostě, že nemám to ve skříni, ale mám to takhle hezky jakoby udělaný, ty saka a tak. Šatna, která by byla obrovská jako tady ten obejvák, byla přístupná prostě s naší ložnicí a šatna by byla společná jak pro děti, tak i pro nás, že by to bylo vlastně uprostřed a byly by tam vlastně chody jak do ložnice, tak do dětských pokojů, plus bychom chtěli společnou s manželem nebo samostatnou koupelnu, než by měly děti. Fakt je to hrozně moc, co bych si přála, plus vlastně tuhle
špizírnu. Špizír, já nevím, jak se mám říct, prostě špajs. A to tak, že to by bylo prostě v kuchyňské lince. Já jsem viděla krásný video, jak byla takhle prostě kuchyňská linka. Bylo to prostě celý v celku. A jak máte, že máte vystavěnou třeba lednici takhle. Místo lednice, samozřejmě lednice byla třeba vedle, ale místo lednice tam bylo prostě vchod, do kterého jste vešli. Byl to prostě návštěva, by nepoznala, že tam je nějaký vchod, že to jsou dveře. Mysleli byste si, že to je nějaká skřínka. Vejdete dovnitř a jste právě v tom špajzu obrovským. Tak tohle jsem přesně chtěla. Takže doufám, že se postavíme jednou dům mých snů. Poslední dobou se mi začaly hrozně líbit takový ty prvorepublikový vily, který se předělají. Máte obrovský stropy, ježiš, já prskám. Obrovský stropy, obrovský místnosti. Protože ty novostavby, které vlastně teďka jsou, tak všimněte si, když jste u někoho na návštěvě nebo i u sebe doma, pokud máte dům, máte strašně malinkatý místnosti. Strašně malinkatá ložnička, strašně maličkatý pokoj, jo, a tady ty věci. A obrovská je většinou jenom kuchyň s obejvákem, což je jako jasný. Logicky, do ložnice se chodí spát a tady ta společenská místnost by měla být velká, protože se tady všichni jako vídáme a střetáváme, jasně. A přece jenom ty prvorepublikový domy mají něco do sebe, protože jak to je všechno obrovský, tak je to taky vzdušný a já mám takový pocit, že můžu dejchat. A hlavně já jsem ten typ, kdy v ložnici jsem měla v paneláku i pracovnu, i knihovnu a byla obrovská, jestli si vzpomínáte, ta ložnice byla fakt obrovská, tak mi to hrozně chybí, že prostě tady to je strašně maličkatý. Ano, dala jsem si tam stůl, dala jsem si tam poličku, ale to je všecko. A když se potřebujeme dostat prostě do skříně, tak musíme přes ten stůl, přes tu postel, všecko. Je to hrozně malinkatý a mě to strašně vadí. Samozřejmě asi na vytopení to je průser a ty prvorepublikový domy nejsou tak dobře postavený a zateplený, ale všechno se dneska dá prostě předělat. Vím, že je to riziko mít starý dům, že furt se tam něco bude prostě srát s prominutím, že my si taky měli jako rodiče, si koupili starý dům ještě za Hitlerovský doby, ještě vůbec ani tam nebyla elektrika, nic. A vím, že furt se tam nacházely nějaký vady a nebylo to zateplený. Ale prostě mi se to strašně líbí, je to hustý. Jako opravdu prvorepubliková taková velká, krásná. Dřív se mi líbily jaký kostky. Já jsem původně chtěla si postavit kostku, ale to už se mi přestalo líbit a začalo se mi víc líbit to. Já jsem divná, ale manžel to má podobně, takže jsem ráda, že vibujeme spolu. Hele, to je můj životní partner, prostě mi. Já mám nějaký názor a on ho má třeba podobný nebo stejný. A naopak, on má nějaký názor a já ho mám ne-li stejný. Jako. Fakt, a měníme názory úplně společně. To byl fakt můj životní partner. Vemte si, že každý na světě má někoho, s kým by mohl prostě mít takovej ten vibe prostě. Aby mu ten partner chutnal, voněl, aby prostě jste si rozuměli v těch věcech do budoucna a celkově jakoby tím mindsetem a všim. Každý na světě má minimálně jednoho takovýho, takovou spřízněnou duši. Já jsem ji prostě našla. A je to fakt hustý. Já nechápu, jako občas taky, jo. Manžel má svý dny, já mám svý dny, jako je to úplně všude normální, ale já ho tak strašně miluju. On je, fakt my jsme úplně největší dvojka. Já si nemyslím, i kdybych měla jinýho partnera, tak si nemyslím, že tam, kde jsem, bych byla. Jo, to se, co se týče natáčení, určitě by mi nějaký partner zakázal natáčet. Pak jsou určitý partneři, to by tam spadl ten vysavač, viď? Určitě jsou nějaký partneři, kteří prostě by řekli, a ženská vydělává víc jak já, tak to teda ne, a nepodporoval by v toho, jakoby v tom. Nebo jsou i chlapy, kteří, jako Kerry Kirsten, řeknou si, a ona vydělává hodně, tak budu s ní jenom kvůli prachu. Já mám fakt strašný štěstí, že jsem našla prostě chlapa, který mi ve všem podporuje. A prostě ví, že to je můj úspěch. A když vidí, že jsem úspěšná, tak se snaží být taky úspěšný, ne na úkor mýho úspěchu, ale na úkor svýho. A snaží se prostě korigovat veškeré ty věci, třeba i ty investiční byty, to je všechno jeho nápad. Třeba já bych to rozpofrovala, třeba ne, ale prostě snaží se nás zajistit do budoucna a je to prostě strašně, strašně hustý. Jako pokud jste s partnerem, který vás nepodporuje, nebo na vás jenom furt jenom hledá něco špatného, většinou je to jako, že ten chlap nemá sebevědomí, tak se snaží jakoby vás ještě víc, jako já jsem měla bývalýho, který tohle něco dělal, neměl vůbec sebevědomí, nechtěl vůbec chodit ani na koupák, protože se strašně styděl za své tělo. A potom bylo právě to, kdy jsme někam šli a prostě já jsem byla šťastná, viděla, že jsem happy, tak a srazím tě dolů prostě a zkazím ti tu náladu a prostě, aby si se cítila špatně, aby si se cítila jako ten viník. Pokud máte někoho takhle ve vztahu, prosím vás, zapřemýšlejte se nad sebou a zkuste si najít fakt spřízněnou duši. Není to lehký, ale existuje. Jako svět je obrovský, že jo? No. Monolog opravdu obrovský končím a jdu se podívat, co mám dneska za snídaní. Jsem ráda, že si malý vyhraje s tím vysavačem, že mi aspoň vysaje celý dům znova. Takže snídaně, vláčný tvarohový chlebíček s kakaovou rikotou. Takže to si dáme k snídaní.
sváča dopolední. Já jsem včera měla obrovskou chuť na šery rajčátka a já je nemám doma. Takže dneska mám šery rajčata. Slaný krém s rukolou a slunečnicovými semínky a šery. Pak máme obídek. Ty krása, pečená kachna s cibulovou remuládou. Mňam. Těším se na kachničku, vy. Potom máme odpolední svačinu ořechy. Tam jsou pistácie. Jo, tak to můžu. Jo, jinak já ořechy nemůžu, kromě pistácí. A k večeři mám kuřecí směs čorizo s květákou kaší a parmezánem. Ježiš, to vypadá krásně. Oh my god. No nic, jdu si dát pomalu snídaní kafe, protože já musím být v 10 na kosmetice. Takže konečně se jdu učit taky kosmetiku. Oh, miluju můj kosmetičku, ona dělá opět taky ty masáže a všecko. A když vám třeba zůstane maska na pleti, tak vás nenechá jen tak být, ale třeba masíruje vlasy. Milu svůj kosmetičku. Tak já jsem na kosmetice, tady s tou mojí zlatou kosmetičkou, jak jsem vám říkala. Jdeme dělat něco s tímhle s tím šíleným, nevím co. Teďka jsem dorazila domů, Tomíček spinka. No a já bych vám k tomu něco chtěla říct, jo. Já jsem byla na té kosmetice a nebyla to leda jako kosmetika. Byla jsem tam 2 hodiny a samozřejmě proběhlo kosmetické ošetření, všechno bylo jako by normální. A pak se zhaslo a začala masa. Ona mě třeba hodinu v kuse masírovala obličej, dekolt, vzadu, krční páteř, hlavu, vlasy, uši, všechno. Jako, myslím si, že se jmenuje nějak covidomasáž nebo něco, ale já jsem byla tak hotová z toho, že já jsem říkala, že máma měla ve středu narozeniny a nevím, co jít k narozeninám. Tak jsem řekla, že ji objednávám. Zítra ta máma jde na tohle z toho. A jako to se posere. Jako to bylo tak strašně příjemný. Víte, jak já jako by si dělám tu guašu a všechno. Tohle z toho bylo prostě... Oh! 100krát lepší, protože to dělá někdo jiný a dělá se to fakt hodinu a ne 5 minut. Takže koby do masa. Zapínám ještě pračku. Jdu zapnout i. Já tady jsem já. Sušičku. Bavlna do skříně. Tak je to hotovo. Jinak já používám na praní ne tady ten Persil, ale Ariel. Tady ty kapsle, prostě tam to hodím a potom tam dám tady nějaký ty, víme co. A plus, když nechci zabarvit věci, tak tady to, ten color catch je moc dobrý. Ty nohy bych si mohla vyepilovat, když malý spí. Ještě počkám, půjdu se za ním podívat, jestli je v pořádku, v pohodě. A dám si kafe a pak půjdu na tady to. Tak já mám vyepilováno, ale zase musím na druhou stranu říct, že já se do DMK znova vrátím. A to pro ten depilační krém do sprchy. Protože já jsem mám si ten normální, ne podle do sprchy, ale jsem ten normální. A ten normální je fajn třeba na třísla, na podpáže a tak. A na velký plochy, jako jsou nohy, tak strašně špatně se to rozstírá. Jak je to takový ten hutný krém, aby se ho nemůžete dotknout jakoby rukou. Tak prostě tou špachtlí nebo tou houbičkou to strašně špatně rozmazat. Zatímco ten do sprchy tam psali, že vlastně stačí tou houbičku hezky to rozetřít a pak to umýt. Protože stejně ten normální depilační krém musíte jít umýt do sprchy, nemůžete ho jen tak jako setřít a jít. Takže jedno je, jestli si vemu tady ten, anebo tam ten do sprchy, který je jednodušší na tu velkou plochu. Takže se tam vrátím a vyzkouším ještě ten. Každopádně funguje to. Sice jsem se tady s tím drbala, lepší je to volit. Rychlejší teda takhle. Protože než jsem to tam nanesla, stejně jsem se musela jít do sprchy. Takže je to takový, hele, asi si koupím to do sprchy a bude to lepší, no. Každopádně furt je to lepší než holení, protože na léto určitě, v zimě asi holítko stačí, ale na léto si myslím, že to je lepší, protože vám to tu pokožku nepodráždí a nekrvácí a není pořezaná. Jinak výhoda depilačních krémů je taky ta, že nám ty nohy jako zhydratujou a hezky vám je jakoby zvláční, že nemáte suchý. Ty jsi zhruš! Já se budu věnovat. Jo, jsem moc líté. Přišla babička, přinesla nám nasyvin do nosánku, aby malinkatej byl zdravější, protože jsem mu naměřila 38,9, takže teďka ležel, Nurofen konečně zabral, takže už má jenom zvýšenou. Trkli jsme do nosánku, viď? A teď si s tím hraje. Jejo, ano, ano. Mimínko naše. No, už asi není, ne. Jo, trošku je. Už je dobrý, už je dobrý. Balon. Kde je balon? Máme tady pejska. Kde je balon? A já slyším, že sušička dosušila a pračka dopadla, takže jdu vyměnit ty 2 věci. Přišel jsem domů z práce, malý spal, teď on se probudil a je docela nepříjemný. Horečku už teda nemá, měřili jsme mu asi 100krát všude po celém obličeji a měl třeba 36,7 a tak dále, takže úplně v pohodě, viď? Aby jsme se mohli vít někam na randičko, táto. No to bychom mohli a já se tady ohřívám. Andrejky krabičku. Loso.
lososíka s brokolicí, jako mňa, těším se na ně. Lásko, co to žereš, to strašně voní. Krabičky, teď mám to. Ale tohle je nějak extrémně voní. No, protože kuřecí na kary s čorízem. Aha, no tak to je. A s květákovým pyré. To květákový pyré mi připomíná Francii, kde jsme jedli. Aha. No. Já jsem zatopil, měli koš na byt zima, ten udělal ohýnek, Tomíček už se sklidnil. Dostal Nurofen, no. Brečel asi dvě hodiny. Já děkuji, že jste dokoukali až sem. A ty tady neděláš? Ty prdnul zrovna vedle mě, malej. Takže příklad, zladíčka, jo? 100 děleno dvěma krát 4. Wow. Pište dolů do komentáře. Tak mějte se krásně. Zítra se vidíme. Pokud tě moje vlogy baví a chceš se podívat i hned na další, pak je k dispozici moje Hero Hero, kde vychází vlogy o den dříve a ty si třeba zlepšíš náladu. Měj se hezky, pa pa!